Vláda pro mě nepochopitelně do zákona, který řeší penzijní spoření, penzijní připojištění, tak tam zabudovala i novelu zákona o spotřebitelském úvěru, nevím proč, která řeší předčasné splacení hypoték. A tam vlastně vytvořila tento nový poplatek, tuto sankci, až do výše 2% té zbylé dlužné částky. A já se ptám, a my se ptáme, proč teď, proč v rámci projednávání zákona, se kterým to vůbec nesouvisí, proč v době, kdy o hypotéky není takový zájem kvůli vysokým cenám nemovitostí, kvůli vysokým úrokovým sazbám, v době, kdy banky mají rekordní zisky, připomínám za minulý rok poprvé přes 100 miliard. Pokud vláda s tím sem opravdu přijde, pošle to sem a ten tisk tady vlastně je, takže on už nemůže to vzít zpátky, je to tisk 474, tak mám připraven za náš klub pozměňovací návrh ve dvou verzích. V obecné rovině vám to řeknu. První, který úplně vyřazuje tuto část z této novely, to znamená celou tu novelu zákona o spotřebitelském úvěru, pojďme se o tom bavit separátně, nevím, jak to souvisí s penzemi a s penzijním spořením. To je jedna verze. Druhá verze, že bude vyhazovat přímo ten 2% poplatek. Takže my se ještě o tom budeme bavit a mimochodem se ukáže, protože jsem zaznamenal, že se k tomu připojili i někteří koaliční poslanci, kteří to také kritizují, zejména z řad STANu a Pirátů, tak mě pak bude zajímat, jestli se oni připojí k takovému pozměňovacímu návrhu, anebo budou dělat na schvál nějaký svůj vlastní pozměňovací návrh. Jenom připomenu, že vládou to prošlo jako nůž máslem, nikdo si toho nevšiml a až teprve my jsme to tady otevřeli.